Zachraňovat buržoustky už není, co bývalo. Ty jsi kdo? Princezna. Jestli nemáš podepsaný souhlas k oživování, rovnou se na to vykašli. To většinou funguje. Emancipace odsaď-saď po camcaď. Násilí lidi burcuje. Možná aj rajcuje, ale ta svíčková se prostě sama neuvaří. Že ano, šíleně drsá princezno. Tak v neděli večír u Plotny.